Krásné ráno z ještě spící vesnice. Léto je tady, když to dneska moc nevypadá, tak jsem se chtěl podívat na to, co vlastně většina z nás řeší každý rok, a to je to, jak zhubnout do plavek. Sice nejsem žádný výživový poradce, ale vlastně ta otázka, nebo to, jak zhubnout, mi přijde úplně jednoduché a proto jsem to taky ani nikdy neřešil. Protože ten hlavní problém v tom, že se přejídáme a vlastně dojdeme do té fáze, že máme nějaké nadbytečné kila nebo nějaké ty tuky, tak do tady té fáze dojdeme jednoduše tak, že neposloucháme nebo nemáme kontrolu nad těma svýma emocema, nad tím, co se děje v tom těle, a nejíme jenom, když máme opravdu hlad, ale jíme hlavně třeba, když jsme ve stresu nebo proto, aby se nám udělalo líp, protože to jídlo nám prostě dodává tady ten pocit štěstí, ten falešný pocit štěstí. Problém s nadváhou je teda psychický problém. Co ale s tím, když to chceme řešit a máme třeba ty psychické problémy a nechceme se nejdřív zaměřit na to, co se děje v té hlavě, aby jsme měli kontrolu nad těma svýma emocema, ale zkusit tady ten problém s nadváhou řešit jiným způsobem. Existuje spoustu různých diet, jak redukovat naši váhu, ať už je to třeba prehistorická dieta, kdy sledujeme jenom to, co jet muž v jeskyni, nebo dieta, kde vynecháme sacharidy, dieta, kdy se zaměříme jenom na bílkoviny, dieta, kde vynecháme tuky, nebo nějaká veganská dieta a další. Jaká z nich je ale ta nejlepší, úplně nejlepší dieta, která by nám pomohla vlastně zhubnout? Já si myslím, že je úplně jedno, jakou dietu vlastně sledujeme. Samozřejmě každá dieta má něco do sebe a něco proti, ale vlastně už jenom to, že se nastavíme do té fáze, kdy jdeme do toho zhubnout a kdy sledujeme nějakou dietu a kdy kvůli tomu uspůsobíme ten náš jídelníček, tak nám pomůže zhubnout. Kdyby nás ale zajímalo, jaká je vlastně ta dieta, která nám co v nejrychlejším čase pomůže zhubnout co nejvíce kilo, tak jaká by to byla? Podle mě bez debat ta nejlepší dieta, kterou můžeme držet, je ta, že přestaneme úplně jíst, takže začneme půstovat. Tím, že začneme půstovat a nic nejíme, tak se konečně vlastně to naše tělo odpočine z toho neustálého trávení nějaké potravy a dojde k tomu, že má čas na to nějak pročistit to tělo. A tím, že ho čistí, tak se vlastně zbaví těch nadbytečných tuků a těch toxinů a dalších věcí. Držení půstu ale není vůbec jednoduché. K tomu, aby jsme vydrželi nic nejíst, třeba jenom jeden den, dva, tři nebo týden, tak potřebujeme ohromně silnou vůli, tu kontrolu nad těma našima emocema. A nebo už třeba takový trénink, kdy jsme dřív zkoušeli nějaké krátkodobé půsty nebo třeba přerušované půsty. Kvůli tomu, že tato dieta může být takhle náročná anebo extrémní, tak jsem přemýšlel nad tím, jaká může být další ta dieta, která je takhle efektivní a přitom takhle blízko tomu půstu. A jelikož tady u nás nedávno začala melounová sezóna a meloun je pro mě osobně jedno z nejlepších ovocí, který se tady u nás dá koupit a které je ještě vlastně dostupné a hrozně levné, tak mě napadlo, co je vlastně lepší dieta, než to jíst vůbec takhle jenom meloun. Jak se vlastně ale tady ta melounová dieta přibližuje k tomu půstu? Myslím si, že melounová dieta je z těch všech diet úplně nejbližší tomu půstu. A to je z toho důvodu, že když vezmeme jednotlivé potraviny, které přijímáme, tak ta, která se stráví v našem těle úplně nejrychleji, tak to je právě ten meloun. A kdyby jsme teda jedli jenom meloun, tak se dostaneme do takové fáze, že jakoby pročistíme ten náš trávicí trakt, vlastně ty naše střeva a všechno, co tam v tom těle je. A to z toho důvodu, že ten meloun prostě rychle projde tím tělem. Jaké jsou ale další hlavní výhody tady té melounové diety, kromě toho, že se to přibližuje vlastně nejvíce k tomu půstu? Další výhoda je ta, že meloun obsahuje spoustu vitaminů, spoustu minerálů, vlákninu a hlavně vodu. Další výhodou může být to, hlavně v těch parních dnech, které tady ještě letos moc nebyly,
tak je ta, že melounová dieta vlastně schladí ten náš organismus. Na co si dát ale bacha, když držíte nebo když zkusíte takovouhle dietu? Tady ta dieta sice není tak extrémní jako půst, ale pořád je dost extrémní, protože jíte jenom ovoce a vlastně jíte to ovoce, které se stráví úplně nejjednodušeji a nejrychleji. A tím pádem můžete hlavně na začátku, když nejste zvyklí, strávit hodně času na záchodu. Další věc, se kterou je třeba počítat, je ta, že takováhle v uvozovkách čistící metoda nebo dieta vás může dostat do stavu, kdy vlastně se to tělo začne zbavovat těch toxinů. Když jste vlastně tady v té fázi té detoxifikace, tak se vám může stát, že začnete cítit určité ty příčiny, to, že se to tělo čistí a že se zbaví těch toxinů, těch jedů, co jsou v tom těle, co se tam nastřádali. A kvůli tomu, jak se to tělo, jak to tělo postupně vyplavuje tady ty jedy, tak můžete i cítit vlastně ty dopady, ty negativní dopady toho, co se tam v tom těle nastřádalo. Takže vás třeba začne bolet hlava, nebo můžete cítit nějakou slabost, nějakou malátnost, může vám být špatně, po případě nějaké další negativní věci. Za to ale vlastně nemůže úplně ta dieta, ale může za to to, co jste jedli dříve, anebo to, v jakém jste byli stavu dříve. Tohle jsou dvě hlavní věci, na které si musíme dát bacha. A proto je nejlepší takovouhle dietu dělat třeba v případě, kdy jsme někdy v klidu, kdy nejsme pod stresem, kdy nechodíme do práce, protože ta naše produktivita může být takhle ovlivněna. Pokud se rozhodneme zkusit takovouhle ovocnou dietu, jak teda na to? Kolik dní jí držet? Jak často jíst? Kolik toho jíst? Já si myslím, že pokud chceme vidět nějaký rozdíl v dietě, pokud chceme zhubnout nějaký to kilo, tak by bylo určitě za to jí držet více jak jeden den, takže minimálně aspoň 2 nebo 3 dny. Samozřejmě po 3 dnech už tady ta dieta může být hodně náročná. A kdybyste to vydrželi držet třeba 5 dnů nebo týden, tak jsem si jistý, že zhubnete spoustu kil. Jak často bychom měli na tady té melounové dietě jíst? Tohle je hlavní důvod, proč si myslím, že tady ta melounová dieta je doslova neprůstřelná. A to je ten, že jak meloun obsahuje spoustu vody, tak ono je ohromně náročné se vlastně ne přejíst. Jo, ono vlastně to přejíst se melounem je dost jednoduchý. To, co je ale opravdu náročné, je to získat ten kaloriční nadbytek. Díky tomu, že je skoro nemožné dostat se do tady toho kaloričního nadbytku na tady té dietě, tak si myslím, že je úplně jedno, jak často jíte a kolik jíte. Hlavně, abyste se nějak cítili dobře. Kdybych měl dát ale nějaké doporučení, jak často jíst, tak já si myslím, že je spíše lepší jíst větší jídla a méně pravidelněji, než menší jídla a pravidelněji. Potom, jak pravidelně jím ty melouny, tak jsem si naučil, že pro mě osobně je vlastně ideální sníst tak 2, 2,5 kila melounu. Když sním víc jak 2,5 kila, tak už jsem opravdu předspanej. A předspanej natolik, že si pak musím sednout a nic nedělat. On ten meloun je sice skvělý v tom, že se tak rychle stráví, že třeba po půl hodině už jste v pohodě. Ale i tak, tady tomu přejídání byste měli předejít. Což vlastně může být těžké na tom, vlastně, když to zkusíte poprvé, protože ten váš žaludek je hrozně zcvrknutý. A třeba to jenom sníst kilo melounu pro vás může být hrozně náročné. Nemusíte se tím ale nějak stresovat. Pokud je pro vás náročné sníst kilo melounu, sněste jenom kilo melounu. Nebo třeba jenom 0,5 kila melounu. A pak místo toho, abyste jedli jenom 3x za ten den, nebo 4x, jestli třeba 5x, 6x, nebo 7x. To je úplně jedno. Neřešte to. Jeste tak, jak to cítíte. Když cítíte, že máte hlad, najeste se znova a nebojte se toho, že byste nějak přibrali, protože jak už jsem řekl, myslím si, že i kdybyste se opravdu snažili přibrat na tady té dietě, tak se vám to nepovede. My tady máme vlastně několik druhů melounů a je úplně jedno, který druh melounů si vybereme, jestli máme nějaký ten, který máme radši, zkuste to tam s tím melounem. Já ale doporučuji vodní meloun a ta výhoda vodního melounu je ta, že je levnější a nemusíme čekat, až dozraje. Melounový, teda vodní meloun
nedozrává, takže tak jako koupíme, tak bychom ho měli hned skonzumovat. Naopak oproti tomu ty další melouny, třeba ty medové melouny, cantaloupe melouny a další, tady ty melouny bychom měli nechat ještě dozrát, protože většinou v krámu jsou tvrdé a nedozrálé. Kdybychom takovouhle dietu zkusili na tady těch melounech, které vlastně nejsou většinou dozrálé a koupili bychom je v tom obchodě a chtěli bychom je hned jíst, tak to určitě není dobře. Vždycky je dobré tady to dělat s nějakým tím ovocem, které je v tom správném stavu, v tom dozrálém stavu. Jak ale v rychlosti vybrat nějaký meloun, který nám bude chutnat, který bude třeba sladký, šťavnatý a prostě takový, aby nám vyhovoval. V melounech máme dva typy, nebo ve vodních melounech jsou dva typy melounů. Jeden je samice, to je takový ten kulatý melon, jako tady ten, a druhý je samec, takový oválný melon. A pokud máme třeba rádi více sladké, tak je lepší vždycky hledat ten ovál nebo ten kulatý melon. Další věc, na kterou bychom se měli dívat, je ta, že melon je dostatečně žlutý. A čím žlutější, nebo až oranžový bude, tím lepší, protože pak víme, že dozrál na zemi a tím pádem dokázal dojít do toho stavu, kdy bude ještě více sladký. Další faktor, na který se můžeme podívat, je ten, jestli melon je dostatečně tvrdý. Pokud je měkký, tak už víme, že je přezrálej a že nebude moc dobrý. Pokud je ale tvrdý a splňuje ty další faktory, tak víme, že bude skvělý. Poslední věc, na kterou se můžeme dívat, je ta jeho barva. Pokud je takhle krásně tmavě zelený, tak máme větší šanci, že bude dobrý. Třeba dneska, jak jsou ty melouny vlastně v té sezóně a v akci, tak už se dostávají po 10 korun, ale já jsem teď se poprvé v obchodě spálil, když jsem koupil nějaký 9-kilový meloun, tady ten za těch 7-8 korun. A tady ty levnější melouny jsou většinou oválné a bohužel většina z nich je nedozrála. Takže už jenom tím, že jsou oválné, tak můžou být méně sladké a pak vlastně jsou světlejší a nejsou už třeba tak žlutý. A tím pádem je pak rozkrojíme a zjistíme, že vlastně ten meloun je tak z půlky nebo z tří čtvrti nedozrálý. Kdyby jsme narazili na tady ten problém, že vlastně tady ty velké melouny, ty levné, jsou všichni nedozrálé, tak určitě doporučuji si koupit nějaký ten dražší meloun, nějaký ten kulatý, třeba ten bezpeckovej, většinou jsou třeba po pár korun dražší, a nebo vlastně můžeme jít do nějakého jiného obchodu a tam se vám poštěstí koupit i ten levnější meloun, který je po 10 kilo a bude skvělý. Takhle vypadá ten meloun, co jsem vám ukazoval vevnitř. Jak můžete vidět, tak je krásně červeně zbarvený. Třeba ty nedozrálý melouny jsou vlastně, ta bílá barva už jde víc dovnitř a jsou světlejší, anebo třeba už jenom bílý na okrajích. A třeba zase naopak přezrálý meloun bude takový jakoby houba, že nebude vůbec pevný. A jak vidíte, já ho vlastně jenom takhle s žičkou, že si ho vydloubu a vidíte, že není vůbec měkký, že je krásně tvrdý a pro mě ideální. Co ale taková chuť? Výborný. Ten meloun je výborný, já si nemůžu pomoct, ale meloun je u nás v České republice úplně to nejlepší ovoce k dostání. Může to být jenom můj subjektivní názor, nevím, jak to vidíte vy, ale prostě, když víte, jak vybrat správný meloun, tak jíst ten meloun je jenom blaho, je to krása a já si to vždycky užívám. A vlastně ten požitek, kdy můžu každý den ráno si takhle dát ke snídani ten meloun, je úplně k nezaplacení. Tak doufám, že i vy patříte k milovníkům melounu a že vás třeba tady to inspiruje, tuhle dietu zkusit, pokud máte problém s nadváhou. Pokud ne, tak i tak doporučuji každý den si dát ke snídani meloun, protože, jak říkám, já si myslím, že meloun je úplně to nejlepší, co tady máme. A jsem moc hrozně rád za to, že se sem dopravou ty melouny z toho Španělska, Itálie nebo Turecka.
A nebo že dneska jsme začali melouny pěstovat i u nás v České republice. Tak se mějte hezky, na viděnou, a já si jdu užít svůj ranní melon.